Xiaomi nedávno představilo nový Xiaomi Mi Note 2, který nabízí zakřivený displej a nejnovější Snapdragon. Pojďme se tady v krátkosti podívat na to, co telefon nabízí a čím nás může zaujmout. Nejprve se podíváme na obsah balení. Jelikož se nám do ruky dostala čínská verze, nemusí balení odpovídat verzi, kterou si zakoupíte. V balení nalezneme pochopitelně telefon, dále pak USB-C kabel, adaptér do zásuvky a manuál se sponou pro vytažení slotu na dvě nanosim karty. Xiaomi Note 2 se pyšní velkým 5,7 palcovým OLED displejem, který je zakřivený stejně jako například Samsung Galaxy S6 Edge. Xiaomi jde ale ještě dál a nabízí stejné zakřivení také na zadní straně. Ve výsledku se telefon velmi dobře drží a neřeže vás do ruky žádná ostrá hrana. Čtečka otisku prstů je ukryta na předním home tlačítku a na první dojem funguje velmi rychle. Samotné home tlačítko funguje jako hardwareové, takže po stisknutí máte klasickou odezvu stisku. V nastavení je ale možné nastavit funkci senzorového tlačítka, takže Xiaomi vlastně vyhoví úplně každému. V telefonu běží Android ve verzi 6.0 s nadstavbou MIUI 8. A jak už bývá u MIUI zvykem, systém je naprosto plynulý a až čas ukáže, jak mu dá zabrat další používání a hromada nainstalovaných aplikací. Myslíme si však, že procesor Snapdragon 821 nebude mít problém s během tolika aplikací. Naše testovaná verze navíc nabízí 4 GB operační paměti RAM. Zapomenout nesmíme ani na fotoaparát, který nabízí 22,5 megapixelů, elektronickou stabilizaci a světelnost 2,0. V základu telefon disponuje funkci HDR, takže jsme sami moc vědaví, jak obstojí v plnohodnotné recenzi. Těšit se můžete také na test výdrže baterie, jelikož Xiaomi Mi Note 2 disponuje baterii o kapacitě 4070 mAh. To vše a mnohem více se dozvíte v recenzi, kterou právě pro vás připravujeme. Takže sledujte náš portál svetandroida.cz. Já děkuji za vaši pozornost a uvidíme se u dalšího videa.